můžeme udělat. Na festival občanských alternativ na zemi vlády číslo 2, jestli se nepletu pořadí, jsme přišli po komunikaci s jeho hlavními organizátory, protože si myslíme, že vývoj v České republice spěje do záhuby a my si myslíme, že nestačí bohužel jenom třeba zvedat pěsti, zvedat hlas, ale je potřeba zabezpečit i konkrétní účast lidí, rozumných a racionálně uvažujících lidí v dotyku na exekutivu. Tak to bych strašně rád v tom panelu diskuze kolem participativního rozpočtu přímým účastníkům sdělil, že je potřeba už od těch aktivních protestů přejít i k tomu nebát se a jít třeba z kůží na trh politické soutěži. Nikoho prostě dobrovolně ze Strakovky nebo z radnic obcí a měst nedostaneme. Musíme dokázat tím, že se zvolíme my. No a to je tam, prosím, že si nešel taky kamery.